Dobře, dámy a pánové, děkuji za slovo. Myslím si, že když člověk sleduje debaty kolem obnovitelné energie, tak vidí, že se odehrávají v oblasti inženýrsko-technické, ekonomické, v takovém té klasické ekonomicko-finanční, a prakticky se vůbec nediskutuje o sociálních důsledcích, které tyto změny mohou přinést. V zásadě se dá říct, že například v České republice v energetice pracuje 30 000 lidí a z toho v podnicích menších než 250 lidí pracuje asi 15 000 lidí. Čili zdá se, že v menších podnicích, kde bych předpokládal, že bude velké zastoupení obnovitelných zdrojů, už se je zhruba polovina zaměstnanosti, která je v energetice jako taková. Čili je vidět, že ty obnovitelné zdroje mají svůj zásadní důsledek. V té předchozí přednášce si myslím, že bylo vidět několik základních prvků, které mají pochopitelně své sociální důsledky a které jsou založeny především na slově die Wende, což znamená jaksi změna podstaty. To není změna jakoby enderung, jakoby dílčí změna, nebož je to změna podstaty. A ta změna podstaty samozřejmě zásadně zasáhne trh práce. Když si uvědomíme, že padla tady některá čísla, která z našeho hlediska možná z některých lidí mohou být hodně futuristická, ale fakt je, že ve Šlezvíku-Holštínu je zhruba 85% elektrické energie už teď zásobováno z obnovitelných zdrojů. A protože německé země jsou víceméně v rozsahu menších států, čili vidíte tady už, že za určitých okolností tato možnost existuje. Jestliže tedy tato okolnost existuje, jestliže dojde k tak základní změně, tak se to samozřejmě musí zásadním způsobem projevit na trhu práce a na sociálních důsledcích pro celou společnost. Stručně bych řekl, že ta změna je tak hluboká, že rozvrátí trh práce. Jako automaticky v sobě nese rozvrat trhu práce a je záleží na politice jako takové, zdali tuto změnu zvládne. Je to prostě tak radikální změna, která je obdobná změně v 19. století, kdy prostě přechod na fosilní zdroje přinesl dodatečnou energii a tím rozmetal agrární cyklus, který byl v podstatě založen na obnovitelných zdrojích. A teď se určitým způsobem vracíme zpět. Když jsem svého času nechal zpracovat jakési jiné analýzy, kolik pracovních míst přinesou obnovitelné zdroje, tak mi v celkovém rozsahu Evropy vyšlo, že to bude asi 4,5 milionů pracovních míst, čili poměrně značná věc, je to v podstatě pracovní síla celé České republiky. Ale současně vyšlo, že 4 miliony pracovních míst budou zničena. Takže výsledek byl pozitivní saldo 500 tisíc. Musíte si uvědomit, že tedy je to ti, kteří o pracovní místa přicházejí, tak to nejsou ti, kteří je dostávají. To znamená, že ten základní přesun je obrovský a vyžaduje mimořádně koncentrovanou sociální politiku pracovního trhu, a vyžadují také mimořádně intenzivní sociální dialog. Protože bez přípravy a dlouhodobého sociálního dialogu, který nám dává příležitost ukázat těm, kteří odcházejí, že vlastně existuje také život po smrti, že prostě i když opustí svou jednu fabriku, tak budou mít příležitost získat pracovní místa dál. Takže to je jedna podstatná věc, že jsem na těchto dvou číslech chtěl ukázat rozsah té změny na trhu práce. A jestliže tady byla uvedena čísla, já nevím, 15, která zhruba ukazují časový rozsah 15-20 let,
tak si dovedete představit, jak velká změna je to, jak intenzivní je to změna. Nejenom, že je rozsáhlá svým objemem, ale že je rozsáhlá i intenzivně. Druhá myšlenka, nebo dovolte mi, abych vám popsal několik mechanismů, které zasáhnou trh práce a na druhé straně, které mohou mít často neočekávané sociální důsledky. Jestliže v České republice je poměrně velký význam centrálního vytápění, tak si představme, že v okamžiku, kdy rozvineme radikální šetření energií prostřednictvím zateplování budov a že ta míra toho ušetření může být velmi významná, tak v určitém okamžiku se dostaneme do situace, kdy zničíme rentabilitu centrálního vytápění teplem a může se stát, že některá statisícová města budou bez tepla. Čili je dobré si uvědomit, že existují prostě dílčí zvraty, se kterými musíme počítat. A pak se musíme rozhodnout, jestli budeme dotovat rentabilitu těch věcí, anebo zda budeme postupovat tak, že vytvoříme nějaké blokové kotelny a nevím, jaké další systémy. Já tím bych chtěl říct, že princip radikálního ušetření energetických energie má nepřímé sociální důsledky, které se mohou objevit jako problém centrálního zásobování obyvatelstva teplem. A musíme v čase, který máme, tak musíme se touto otázkou zabývat. Druhá důležitá věc, kterou bych chtěl zdůraznit, která mě svého času zarazila, že jestliže se nastoupí tak rozsáhlou tvorbou produkcí energie z obnovitelných zdrojů, ona vytlačí pochopitelně produkci z neobnovitelných zdrojů, tak samozřejmě v těžbě ve velkých elektrárnách dojde k poklesu zaměstnanosti. To jsou opět místa, která jsou koncentrovaná do určité oblasti a je třeba se této otázce věnovat. Tady bych chtěl ovšem zdůraznit, že ta ztráta pracovních míst v energetice se odehraje tak či tak, i kdybychom nepřecházeli na obnovitelné zdroje. Protože bohužel každá další technologická fáze, bohužel, protože to je jeden z problémů, bych řekl, této společnosti jako takové, přesně ve smyslu Marxe nahrazuje živou prací, prací mrtvou a moderní elektrárna zaměstnává i uhelná zaměstnává výrazně méně lidí než elektrárna, která byla vybudována před 40 lety. Takže s tím poklesem se budeme muset vyrovnat tak jako tak. Další problém, který je spojen s tímto přechodem pro Českou republiku, ale i obecně, si myslím, že je si opět nutné uvědomit, jaká je podstata našeho ekonomiky, která do určité míry s jistou hrdostí je založena na průmyslu. A v okamžiku, kdybychom se dostatečně nezhodnotili inovační a produkční potenciál přechodu na obnovitelné zdroje, tak hrozí nebezpečí, že v české ekonomice jako takové prostě ujede vlak. Protože naše průmyslová strojírenská ekonomika je velmi dobře vhodná právě k tomu, aby vstoupila do technologických změn. Protože můžete vyrábět turbínu pro větrnou elektrárnu nebo turbínu pro něco jiného. Můžete vyrábět celou řadu produktů, které jsou s ekologií spojené. Čili tím chci říct, že opět velmi významný se rozhoduje o velmi významné situaci na trhu práce, protože celá řada pracovních míst bude spojena přímo či nepřímo s rozvojem obnovitelných energií. Obecně ve Spolkové republice se říká, že jsem četl čísla ministerstva životního prostředí a ta čísla hovoří o tom, že je přibližně 380 až 480 tisíc pracovních míst ve Spolkové republice Německo vázaná nějakým způsobem na obnovitelné zdroje.
českých poměrech, protože do jisté míry jsme velmi podobní z ekonomické struktuře Spolkové republiky Německo, by to bylo 8x méně. Takže se dá říct, že ten potenciál, který v České republice může být, je takových 50-70 tisíc pracovních míst přímo či nepřímo vázaných na obnovitelné energie. Další podstatná věc, která je spojena se sociálními důsledky, je, že jsme debatovali o sociálních důsledcích, řekněme, pro střední Evropu, ale rozvoj obnovitelných energií pravděpodobně bude mít významné sociální důsledky globálně, které lze jenom těžko odhadnout. Protože bude-li úspěšný a zdá se, že Evropa toho úspěchu dosáhne, tak se tento systém začne rozvíjet především ve třetím světě, protože je velmi málo pravděpodobné, že by třeba Afrika založila svůj rozvoj na jaderné energetice, nýbrž daleko pravděpodobnější je, že založí svůj rozvoj na energetice obnovitelné. To znamená, že tak, jak se přesouvaly ekonomické váhy, kapitálové toky, tak se budou vytvářet nová centra z hlediska produkce energie a celá řada vazeb se podstatně změní. Takže pravděpodobně se dá předpokládat, že tato změna bude mít zásadní sociální důsledky globálně a pro Evropu podle mého názoru velmi zajímavé především Africe. Poslední poznámku, kterou bych chtěl opět udělat k českému trhu práce a k naší celkové možným důsledkům té energiewende, té zásadní změny, protože bude-li ve Spolkové republice úspěšná, tak těžko budeme mít kam vyvést těch 13 nebo 15 terawatt, které vyváží. To znamená, změní se opět celková ekonomická rovnováha České republiky se všemi sociálními důsledky, které jsou spojeny s pracovním trhem. Těch 20-30 let je velmi krátká doba, protože mezi vámi je mnoho těch, kteří si pamatují rok 1968 a vpad vojsk Varšavské smlouvy. Já jsem jeden z nich a pro mě je to, jako by to bylo včera. Čili vím jasně, že 50 let je něco, co má svůj začátek a konec a může se to a není to nic neobvyklého. Takže shrnuto, to, co obecně mi v diskuzích, jak v České republice, tak obecně ve všech ostatních diskuzích chybí, je řádné promyšlení sociálních důsledků, protože tak, jak už jsem řekl, už v tom slovu Wende, je řečeno, že to je zásadní změna a my prozatím uvažujeme o tom, kolik pracovních míst se vytváří, aniž bereme v úvahu, že přibližně stejný počet pracovních míst zaniká, protože prostě ztrácí svůj raison d'être. A pokud začne společnost vnímat pokrok nebo změnu jako obecně nebezpečnou, tak se jí postaví a ta změna se nedokáže zrealizovat a zůstane na půl cestě, což bývá obvykle nejhorší osud veškerých změn. Čili zvládnutí a promyšlení sociálních důsledků energetické změny je podmínkou toho, aby byla úspěšná. Nezvládne-li se tato část toho pohybu, úspěch se nedostaví. Děkuji.